liány obvípe jako ipome a batatas, Tubergii alata, Anserina bakliana a Dolichos labláb, tak ten bych nejradši ršláb, protože máme další liány, jako je kukurbita pepo, ipome a lobáta, na zkoušku nepůjdu naslepo. Tropaeolum maius, Solanum jasminoides, o Latyrusu vám hraju, tak kdy pak ti to dojde? Cambea scandens, Phaseolus cochlineus, tak tohle byl nonsens, odpusť mi to Zeus. Snad vám tohle pomůže, dělal jsem, co mohu, nestáhněte mě z kůže,